Spojené státy 11. září 2001. Světová média informují o dosud nejhorším teroristickém útoku v dějinách. Teroristé unesenými letadly narazili do dvojice mrakodrapů Světového obchodního střediska v New Yorku. Další unesené letadlo islamisté namířili do budovy Pentagonu u Washingtonu. Čtvrtý letoun se zřítil nedaleko Pittsburghu. O život celkem přišlo 3000 lidí a přes 6000 jich bylo zraněno. Praha, 11. září 2013. I po 12 letech od teroristických útoků ve Spojených státech amerických se v centru metropole na Kampě pod Karlovým mostem sešli představitelé města, strážníci a dobrovolní hasiči, aby uctili památku obětem. Je to novější akce, připomíná se samozřejmě to výročí, si připomínáme už asi 6. rokem, ale myslím si, že není důležité, jak dlouho, ale je důležité, že to je na tom správném místě zde v centru Prahy. Já myslím, že je velmi dobré si připomínat jakýkoliv okamžik, kde byla ukázána lidská sounáležitost a soudržnost a stále ještě schopnost obětovat se pro druhé, protože domnívám se, že v dnešní době se tato vlastnost trošku vytrácí a nebo upadá do zapomnění. Pietu zahájili americká a česká národní hymna. Za 343 amerických hasičů, kteří položili svůj život, aby zachránili jiný, se pomodlil kardinál Dominik Duka. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. Neuveď nás do pokušení, ale zbav nás ode všeho zlého, neboť tvé je, má je moc, jsi i království. Amen. Není to jenom připomínka nasazení amerických hasičů při těchto útocích na Twin Towers, ale samozřejmě to je připomenutí právě práce dobrovolných hasičů, profesionálních hasičů, ale samozřejmě i dalších dobrovolníků armády, policie, ČR, městské policie při povodních, které postihly Prahu v roce 2013 a kterých jsem měl čest se osobně účastnit. My si tady vážíme i práce našich hasičů jednotného záchranného sboru, který třeba v letošním roce velice intenzivně pracovali na ochraně našich životů a majetku při povodních. A já si myslím, že proto je důležité si tyto příležitosti připomínat. Na závěr vzpomínkového ceremoniálu obdrželi malí dobrovolní hasiči a hasičky osvědčení o získání základů hasičských dovedností, které nabyli v rámci prázdninového soustředění v Praze 1.